Dobrý den. Další 3 dny utekly jako voda. A proto je opět čas připomenout si, co nám přinesla kosmonautika. Začneme prvním statickým zážehem rakety Super Heavy B9, ke kterému došlo na texaské základně Starbase. Druhé téma se bude věnovat indické sondě Chandrayaan 3, která úspěšně vstoupila na oběžnou dráhu kolem měsíce. Třetí téma bude ve znamení 11. výročí přistání roveru Curiosity na Marsu. Vozítko u té příležitosti pořídilo podrobnou mozaiku místa, kterým se pohybuje. 4. srpna došlo na texaské základně Starbase k důležité zkoušce. Raketa Super Heavy B9, která má vyrazit na druhý integrovaný let, prošla takzvaným Spin Prime testem. Spin Prime test probíhá v zásadě stejně, jako kdyby mělo dojít k zážehu motorů. Pohonné látky, tedy kapalný kyslík a metán, projdou skrz motory, ale nedojde k jejich zapálení. Jelikož data z této zkoušky vypadala dobře, mohla SpaceX připravit další fázi testů. Lidé žijící v okolí dostali do svých schránek tato upozornění na potenciálně nebezpečné testování. To byla známka, že se chystá něco většího. 6. srpna ve 21.08 našeho času přišel statický zážeh Super Heavy B9. Jak jste mohli vidět, byl při tomto zážehu také poprvé v praxi otestován i vodní systém, který má chránit rampu před poškozením. Co tedy víme o tomto zážehu? Cílem bylo zažehnout všech 33 raketových motorů Raptor a nechat je hořet zhruba po dobu 5 sekund na 70% nominálního tahu. Realita však byla trochu odlišná. 4 motory se nezažehly a zážeh ostatních trval 2,74 sekundy. Vyšší počet nezapálených motorů může souviset s tím, že SpaceX tentokrát testovala novou zážehovou sekvenci. Nejprve se mělo zapálit 20 okrajových motorů, poté 10 v prostředním prstenci a nakonec 3 úplně uprostřed. Svou roli mohla sehrát i složitá sekvence, která musí v každém motoru Raptor proběhnout, aby došlo k jeho zážehu. Ostatně i tyto motory jsou stále ve vývoji. Podle aktuálních informací se zdá, že raketa Super Heavy B9 v blízké době opustí startovní rampu a přesune se do montážní oblasti. Tady se inženýři zaměří na opravu či výměnu motorů, které se nezažehly. Kromě toho by měla proběhnout také instalace horního dílu s otvory pro odvod spalin z motorů na Starship při takzvaném hot stagingu. Jak jsme vás už informovali, SpaceX chce začít používat tuto metodu, při které se motory na Starship zapálí ještě před odhozením Super Heavy. Indické sondě Chandrayaan 3 jsme se v našem pořadu věnovali po jejím startu a dnes se k ní vracíme, protože nastal významný milník. Jak jsme si řekli už po vynesení, sestava vážila při startu skoro 4 tuny, což bylo i na nejsilnější indickou raketu LVM-3 moc. Raketa proto nebyla schopná dopravit náklad k měsíci. Sonda proto podle plánu zůstala na protáhlé oběžné dráze kolem Země. Při vybraných průletech nejnižším bodem dráhy pohonný systém vždy zažehnul svůj motor a jeho zrychlení protáhlo dráhu. Nejvyšší bod dráhy se tak posunul o něco výše. Manévr provedený poslední červencový den protáhl tuto dráhu tak, že poslal sondu na přeletovou dráhu k měsíci. srpna se sonda dočkala významného milníku. V 15.42 našeho času začal zážeh trvající skoro 30,5 minuty. Tímto zážehem se sonda usadila na eliptické dráze kolem měsíce.
Pohonný systém při vybraných průletech nejnižším bodem dráhy bude opět provádět manévry, tentokrát však zpomalovací. Při každém manévru dojde ke snížení nejvyššího bodu dráhy. Třeba hned první zážeh na dráze kolem měsíce, provedený 6. srpna, snížil nejvyšší bod dráhy z výšky 18 000 na zhruba 4 000 km. Nejnižší bod dráhy se nachází ve výšce 170 km. Cílem je dostat se na kruhovou dráhu ve výšce cirka 100 km. Na této dráze se bude moci odpojit pohonný modul. Odsud pak lander provede svůj pokus o přistání, ke kterému by mělo dojít 23. srpna. Záběry, které nyní sledujeme, pochází přímo z kamery na sondě Chandrayaan 3. 6. srpna oslavil rover Curiosity 11 pozemských let na Marsu. Šestikolové vozítko se během své jedinečné mise významným způsobem zapsalo do historie průzkumu rudé planety. Jeho analýzy prováděné v obřím kráteru Gale významně posunuly naše znalosti o planetologii i astrobiologii. U příležitosti tohoto výročí NASA představila mozaiku snímků, které zachycují okolí roveru. Jedná se o 360-stupňové panorama. Jehož zdrojové fotky byly pořízeny 25. července. Rover se tehdy nacházel u kráteru širokého zhruba 18 metrů. Pokud vás zajímá, proč jsou některé části snímku černé, odpověď je prostá. Nejde o žádnou cenzuru. Jelikož je obrázek složen ze 129 snímků, mohou se u okrajů nacházet místa, která při tomto focení nebyla nasnímána. Barvy tohoto obrázku byly vyváženy tak, aby odpovídaly světelným podmínkám, jak by lidské oko tuto scenérii vidělo na Zemi. Na snímcích jsou zachyceny také stopy po kolech roveru. Vozítko Curiosity se sem nedostávalo vůbec snadno. Při svém stoupání nahoru Mount Sharp totiž čelilo svahům se sklonem až 23 stupňů, jemnému písku nebo kamenům, které byly velké jako jeho kola. Vědci ale díky tomu mohli prozkoumat atraktivní oblast pojmenovanou Yao, kde se nachází velké množství malých kráterů. Pokud byste si chtěli tento obrázek stáhnout do počítače, máte možnost. V popisku pod videem najdete odkaz na web agentury NASA. Snímek má rozlišení 29 163 x 8557 pixelů. Stahovat budete 322 MB dat. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 244. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Vesmírné zprávy nyní vychází jednou za 3 dny, takže se na další díl můžete těšit ve čtvrtek 10. srpna. Videa nyní najdete nejen na Fameplay a streamu, jako doposud, ale i na novém YouTube kanálu Svět kosmonautiky.